bohužel se nám prodloužilo výběrové řízení na nového dodavatele těchto prací a z toho důvodu původní smlouva končila na konci dubna a nový, který vyhrál výběrové řízení, nastoupí od 1. června. Ale protože tráva roste a nečeká na to, až bude smlouva uzavřená, tak v současné době to řešíme krátkodobými smlouvami s různými dodavateli, takže jsme rozdělili město na několik částí a každý dodavatel dostal určitou část, aspoň si uděláme úsudek, kdo jak seká, a je to i v cenách, které v podstatě máme nasmlouvané nebo budou nasmlouvané, takže nedochází k žádným finančním škodám městu.